Takže to tam bude napsaný, jako že seznámte se s Karolínou. Tak jako nemám říkat, že jsem Karolína, nebo mám říkat, že jsem Karolína? Pocházím z malé vesničky v Pardubickém kraji, ale přes týden jsem vlastně tady v Praze, protože studuji Českou zemědělskou univerzitu a bydlím na koleji. V zoologické zahradě jsme, protože mám ráda zvířata a už od malička mě to táhne spíš k přírodě. Tak mamka mě přihlásila do tanečního kroužku, společenský tance, cha-cha, chai. Začala jsem chodit na MTV Dance, což mě začalo úplně strašně bavit. Jezdila jsem po soutěžích, byli jsme na mistrovství Česka, kterou jsme vyhráli asi 3x, což bylo úplně skvělý období. Měli jsme super partu na tanečáku, bylo to strašně super. Potom jsem jednou vystupovala ve škole na Gimplu, tam si mě všimla moje paní profesorka, která měla teda dceru a tak mě nabídla, jestli bych ji nechtěla učit. Potom teda jsem to vzala a byla jsem za to strašně ráda, protože mě to začalo strašně bavit. Pod vedením Karolíny Blehové, studentky Hlineckého gymnázia, nám zatančí tanec Energy. Přeji hezkou zábavu. Dělám to už vlastně 4. rokem. Není to tak, jako že bych byla jejich učitelka nebo nějaká jako jejich vedoucí, ale spíš jejich kamarádka, že mě spíš budou jako kamarádku. Je to strašně super a strašně si to užívám. Zpěvu jsem se začala aktivně věnovat na hereckém táboře. To byl pro mě vždycky taky obrovský sen si zkusit herectví a práci před kamerou, práci s mikrofonem. Pro mě to byl vždycky obrovský sen mít nějakou skupinu. O castingu do Aquababe jsem se dozvěděla přes internet. Říkala jsem si, že tohle je přesně pro mě, že to bych strašně chtěla dělat a že bych strašně v té skupině chtěla být. Byl to vlastně úplně můj první casting a vyšel. Tak když mi volali, tak jsem byla úplně nadšená. Úplně jsem začala všechno vykládat svojí spolubydlící, která to možná vůbec nechtěla slyšet, ale já jsem prostě potřebovala někomu se svěřit. Byla jsem úplně nadšená. Moje vizážová změna nebyla nějak výrazná. Kadeřník mě vlastně jenom dobarvil nebo dělal moje melíry, protože já jsem přírodní blondýna, takže velká změna nebyla. Tak já doufám, že nám to s holkama vydrží díl než rok a jsem strašně ráda, že můžeme dělat to, co nás baví.